David. A po 2 týdnech tady máme ten ask slíbený, který jsem vám tak sliboval. Tak OK, jdeme na ty vaše otázky. Otázka od Pussy Hunter 69. Kolik mi je? Je mi 17, ale letos mi bude 18 let. A jako mám docela dost velké plány v 18. Natočit nějaký pořádný vlog, sice bez mluvení, jenom s nějakou zvukovou stopou. Ale to uvidíš až v budoucnu někde. Jako... A moment. A teďka tu máme asi tak 10 otázek od Daveova videa. Co vlastně umíš a čím bys chtěl případně proslavit na netu, nebo celkově ve svém životě? Popravdě, já jako moc věcí neumím, ale jako to spíše takovým tím natáčením a reakcemi a prostě chci natočit nějaký reakce a nějaký hry chci natočit. Například teďka mám v plánu natočit World of Tanks po tomhle videu. Takže až tohle video uvidíš, tak zrovna v té době budu natáčet i World of Tanks. Takže to poznáš, že natáčím a můžeme klidně zapařit, jestli budeš chtít. Za druhé, co bude od tebe budoucnu natočeno? Máš nějaké velké plány? V budoucnu, jako ode mě taky bude něco natočeno. To předpokládám, že jo. A žádné velké plány, jakože moc nechystám. Za třetí, psal si mi, že chceš chodit se mnou do posilovny. Rád tě uvítám s chlapama u pultu s párma radama na začátku, ale chceš být velký kulturista nebo chceš je čistě jen proto, aby ses udržoval? Samozřejmě, aby jsem se udržoval v kondici. Za čtvrté, šikanovali tě ve škole? Jestli ano, kdo nejvíc? Jestli kluci nebo holky? A máš pohodářský život? No, pohodářský život mám. Ale ve škole mě nikdo nešikanoval. Za páté, budeš někdy natáčet hry? Jestli ano, jaký? Za mě doporučuji Lovko a World of Tanks, případně Steel Ocean. Samozřejmě budu natáčet hry. World of Tanks nejvíc. To je teďka nejvíc top hra na internetu. Nebo spíš onlineovka. Za šestý, co máš rád za sport? Běhání, bungee jumping, fotbal, hokej, plávání. To mám ze všech nejradši. Za sedmý, jaký je tvůj oblíbený žánr filmu, sci-fi, fantasy, akční komedie?
akčňák samozřejmě. A Griffon se mi líbí. Mně je to jedno. Já mám rád všechny akčňáky. Za 8. Máš taky rád metalovou hudbu nebo si typ, který jede jen české skladby a obyčejný rock? Budeš se divit, ani jedno z toho. Já jsem spíš. Já mám nejradši DJ hudbu. A nebo no, žádnou kopírovanou. A 9. Bude někdy nějaké video z přírody nebo nějaký sketch či nevtipné video? Ano, samozřejmě, to všechno, co tam je napsaný, bude. Za 10. Ohledně té kulturistiky, chceš jet neutrál nebo chemické proteiny? Chemické proteiny nejradši. A další otázka. Jaké tanky máš World of Tanks? Mám tam samozřejmě 2. Jedničkovej, dvojkovej. Já teďka samozřejmě používám ten dvojkovej. Takže ten jedničkovej si nechávám jako záložní, ale plánuju si jakože pořídit ještě nějaký tanky. No moment, se podívám, kolik jich mám. Samozřejmě se přihlašuju přes Google e-mail, protože ten můj originál mi zablokovali, že jsem uměl za střelou přítele. Když tak napište mi do komentářů, jestli mi ta hudba náhodou jestli je náhodou není slyšet víc, jak já. No, máme potvrdit. Jo, tak moment, já začnu raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Celkově tanků mám 10. Jsem se to trošku splet. A teďka asi nejčastěji budu používat tam dvojkovej. Klidně ti ukážu, že ti nekecám, že fakt jich mám 10. Nevím, jestli to vidíš, ale fakt jich mám 10. Vidíš,
Tady. Ale teďka, co tady jaký mám? Teďka jsem si pořídil nedávno tenhle, to, jak jsme hráli jenom mimo hru, tak jsem si koupil tenhle, vidíš? OK, tak pokud se vám tohle video líbilo, dejte like. Pokud se vám líbí moje tvorba, kterou jsem si teďka nastavil, tak dejte klidně odběr, já budu rád. Nemyslete si, že jsem žádný vyděrač lajků, odběratelů a tak. Nejsem. Tak zatím, čau.